A pokud budete chtít Čuka ugrilovat, tak budu chtít steak s volským okem a dušenou zeleninou. Hej ty skurvenče, nech to bejt. Holub, vyčurnul iPhone a zavolejte Benga. To sposral, holube. Ty píčo iPhone. Se tě usmažím na sádle, káre. To byla hackerova čapka. Jo, mám iPhone. Padají iPhony z nebes, to bude peněz. Kurva nebrzdí. Do píče, Džuko, si v cajku? Mám iPhone, to čumíte. Díky, ten holub byl zmrt. Díky, Džuko. O, to znamená, že mě neprodáte. Já na grill nechci. Sorry, půjdeš na grill, svině. Máš blbý. Dobře, Džuko, necháme si tě, ale hlovna se sbírej sama. Co mi řvete pod oknama, magoři? Sorry, žlutej koni, splašil se nám nosorožec a rozjebal ti záhonek. To jste posrali, budu vás žalovat a seberou vám patent na My Little Pony. Makám totiž pro Hasbro. Tak to jsme v hajzlu, bando. Pak se můžete akorát tak přisrat do čínských napodobenin. Kreténi. Kecáš, mrtku, vypadáš jako ta svině Greta. Jak jsi mohla, skurvila si mi image. Na internetu země mají prdel, tak jsem se odstěhovala na konec mapy. To jsi ty ta svině. A to jsem jenom hlásala jako žvásty, zaspívala Never Gonna Give You Up a oni se mi šklebí do očí. Ty jsi tam byl taky. A ten kokot Twilix. Jdi do hajzlu, nesmysle. To ne, začíná zuřit. Tak se nechovej jak sráč a smát se ti nebudou. Naser si.